Není C-čko jako C-čko. Vitamin C je nezbytnou živinou, která podporuje náš imunitní systém, podílí se na tvorbě kolagenu, urychluje hojení ran a bojuje proti oxidačnímu stresu. Přesto není každá forma vitamínu C stejně účinná. Liposomální forma vitamínu C je výjimečná svou vysokou vstřebatelností a stabilitou. Na rozdíl od běžných forem vitamínu C, které tělo vstřebává jen ze 7 až 8%, liposomální vitamin C dosahuje až 93% absorpce. To znamená, že většina vitamínu C se dostane tam, kde je potřeba, do vašich buněk. BrainMax Liposomal. Vitamin C využívá technologii LipoCeltech, kdy se při výrobě nepoužívá teplo, vysoký tlak ani chemikálie, což zajišťuje, že molekuly zůstávají stabilní a účinná látka je chráněna až do chvíle, kdy je vstřebána buňkami. To je klíčové pro zajištění maximálního využití vitamínu C, který tak může plně plnit své funkce v těle. Bez dostatečného příjmu hrozí oslabení imunity, zpomalení hojení ran a vyšší riziko oxidačního stresu, který přispívá k řadě chronických onemocnění, včetně srdečních chorob. Výhody užívání BrainMax Liposomal. Vitamin C. Vysoká vstřebatelnost až 93% absorpce vitamínu C díky liposomální technologii. Citrusové bioflavonoidy zvyšují účinnost vitamínu C a snižují jeho vylučování močí. Vitamin C je klíčový v prevenci a zvládání respiračních onemocnění, zkracuje délku onemocnění a podporuje rychlé zotavení. Vsaďte na BrainMax Liposomal Vitamin C a zajistěte svému tělu maximální využití.